Právě teď v předvánočním čase vyšla knížka, která by mohla zajímat každého slávistu a měla by být v každé slávistické knihovně. Já doufám, že si všichni koupíte a přečtete, protože to je hodně zajímavé čtení. V době, kdy nemůžete na tribuny a sedíte doma, tak je dost času na to si začíst do knížky o 120 letech pražské Slávie a až se zlepší doba, tak se uvidíme tady na Zimáku znovu u hokeje. Tak malý kousek z toho, co byste si mohli v té knížce přečíst a co třeba vás pobaví a nebo potěší. Jako kluk jsem seděl v Edenu na tribuně a sledoval postup Slávie do první ligy. Nikdy mě nenapadlo, že něco takového sám zažiju. Ještě navíc o úroveň výš. Byl to obrovský úspěch, vytvořený z naprostého amatérismu a já u toho byl jako hrdý kapitán. Knížka na světě, pojďme jí pokřtít, je mi ctí tuhle knížku představit vám všem, kteří byste si ji mohli koupit. Symbolicky předávám štafetu dalšímu levému křídlu, mýmu spoluhráči, s kterým jsme toho hodně zažili, Michalu Supovi.